Vysočina, ole! Vysočina! Vaše jinak nic moc, co se... co se týká. Tak Brno bylo dobré náznaky stáne, prostě čakali na naše situace, které my hrajeme zo stránách, prostě čakali na naše situace a my jsme to nezvládali. V čem bylo tedy dnes Brno lepší? Důraze. Čím to je, že domácí tým nedokáže zatlačit, i když třeba pak pošle tři útočníky, je to tím, že když se prohrává třeba, že už to potom nejde? Je to ťažké, keď sa prehráva pre každý manšaft a chceli sme to nejak zmeniť. Tam sme mali hneď na začiatku druhého polčasu jednu šancu, škoda, že sme to nevyžili 2-1, mohli sme sa vidieť a zápas mohli vyzerať inak. Vaše šance pro ním bolo čase po rohu, jak byste jej popsal? Tak chodím na zadnú tyč, keď to prepadlo, skúsil som to vystrelil, Dušan mi to chytil, no škoda. Vysočila týmto si hodně pohoršila v tabulce a teď je před vámi zápas na Slovácku, kde rozhodně nemůžete prohrát. Ten zápas fakt byl pro nás velmi důležitý, tak i pro Brno. A prostě my jsme ho nezvládli. Teď je to asi takové po zápase těžko analyzovat, kde se stala chyba. Napadá ti to, co jste měli třeba dělat jinak? Těžko říct. To si pozrieme na video, vytneme si chyby a na Slovensku se musíme připravit jinak. Piro, děkuju moc. Krátký dnešní utkání se nám nevydařilo, i když jsme se na to připravovali. Soupeř nás předčil agresivitou, důrazem, dokázal udržet balony nahoře, i když jsme měli vlastně velkou příležitost ze začátku hnedka. Myslím si, že to byl Kerestež, kde mu to chytil ten Melichárek. Tak od té doby vlastně soupeři jsme umožnili svým nedůrazem prakticky už při zakládání útoku a takovým nechci říct laxností, ale lajdáckostí prostě dát dva góly a to je nakoplo a myslím si, že tu agresivitu a důraz měli větší i ve druhé půli, i když musím říct, že jsme se snažili, ale bohužel tu šanci jsme si nevytvořili a ten soupeř to odehrál velmi dobře. Děkuji za úvodní slova. Máte prostor ke konkrétním dotazům, kdo začne? Koštý sport, pane Kubecký, skončil vlastně podzim, je to papírový, 10 bodů, jak byste to zhodnotil? No, tak samozřejmě nejsme spokojeni, je to hodně málo a tyhle ty body nám budou chybět. Na druhou stranu je furt o co hrát a nemůžeme dávat hlavu dolů a musíme se dívat na další utkání. Děkuji. Další dotaz? Já jsem měl podobný. Kdo naváže? Ale trenér, čím si vysvětlil takový ten, i řekl byl vážný začátek, když jste se na nevím, 5. minutě dostali přes půlku teprve. Tak byli jsme připraveni, že začneme napadat soupeře, že budeme agresivní, důrazní, bohužel bylo to naopak. Teď je potřeba si to rozebrat a zanalizovat a proč, jak a vyhodnotit, aby jsme příští utkání byli lepší. Další otázky? Já jsem možná zeptám na změny poločasové, které nastaly, nakolik vyšly či nevyšly, co jste tím sledoval? Tak za stavu 2-0 je potřeba s tím něco udělat, aby to mužstvo se probudilo, takže tam šly, vlastně dá se říct, typy takový konstruktivní, směrem dopředu, ofenzivní, ať už to je Lukáš Zoubele, který i svojí vejškou je schopen ohrozit soupeře, tak Joža Urblík. Takže bylo vidět, že byly pasáže, kdy jsme tam tu jejich kvalitu využili, ale nebyli jsme důrazní před 16. Takže viděli jste to sami, ten soupeř se zatáhl, dobře bránil a bylo to hodně těžké. Děkuji. Pokud je to vše, tak předáme prostor hostujícím. Po zápasové tiskové konference a vítám zde i trenéra zbrojovky pana Pivarníka, kterého krátce poprosím o zhodnocení utkání. Dobrý večer. Tak ja som sa samozrejme vrátil do známeho prostredia, ktorom sa mi samozrejme darilo a dali sa mi tu aj s mužstvami, ktorými tu chodím. Snažím sa, že sa to v tomto zápase, ktorý bol pre nás, alebo pre oboch, nesmierne dôležitý, podarilo a dokázali sme ten zápas poprvé výsledkovo zvládnuť. Ale boli tam všetky atributy, ktoré tomu potrebujeme, to znamená veľmi dobrý taktický výkon, k tomu herný výkon, veľký výkon s veľmi krásnymi akcemi a
tomu jsme dokázali zápas aj správně odbojovat sedíčkem, odběhat, takže spokojnost a myslím si, že jsme zasluženě to vyhrali a odvážeme si ty body. Takže děkuji, prosím o vaše dotazy. Takže řeknu, jaké míry vaší taktiku ovlivňuje známost toho prostředí. Přece jenom dvakrát se tady působil, když hráči měli, že znáte. Jak to ovlivnilo tu vaši přípravu? Musím říct, že jako nijak, jako jo, protože to prostředí samozřejmě poznám. Hráči vlastně poznám aj Vaculíka, kterého jsem vlastně trénoval tu na dvou štacích. Tam je tady vlastně Tlustý, Tlustěl a pak je tu ještě nějaký Štufek, který nastoupil. Takže ty hráčov poznám tak, jak sa s nimi stretávam zvenku, takže byl to malý zápas, jak když hráváme s inými soupeřmi, to znamená o nič ako víc som to musel tako nepoznal. Tak volníku, Honza Polák má ten sval špatný ešte z minulosti? No, tam je viac ako problémov, my sme samozrejme mali väčšie problémy, pretože samozrejme dva hráči, ktorí by vyštancovaní s kartami, Juhár stále nám chybí, Honza Polák ze svalem, to zná celý týden trénoval. Tomu Katochvíl má zanět v kolenách obidvoch z národného mužstva, taky netrénoval. Išiel přes obrovskou bolest, takže to je pět hráčů, ktorý vám samozrejme chybí. Ako Katochvíl nastoupil, ale si to je predstavil, že zase tři dny nebudem moc chodiť. Jo, ale toho zápasu šiel a to som práve rád, že to obrovské seba zapojenie tam bolo a dokázal ten zápas odohrať. Takže dostali šancu iní hráči, ale vidíme zase Sedlák nastúpil ako odohral fantastický zápas. Zápas jak už doma tých posledných 20 minút, tak samozrejme za jednoduchu v nedelu proti hlave vyžral a takisto v tomto zápase, ale to isté Martin Zikl, vepředu Rostonec, to je odohral vynikajúci zápas, vlastne prvý zápas v živote, minulom zápase střídal. Do toho šel Krejčí, do Rostenec, kde nastoupil jako jeho, takže se rád, že tyto hráči tu šancu chytají a dneska musím pochválit samozřejmě celé mužstvo, ale znovu přichystal po velmi, velmi dlhé době vynikající výkon, takže spokojenost.